den, vítám vás ve firmě Tokos, ryze české firmě, sídlící ve Žďáru nad Sázavou, s jejimiž produkty se potkáváte už více jak 100 let. Za tuto úctyhodnou dobu prošel firmou rozsáhlý sortiment produktů a díky těmto dlouholetým zkušenostem se vytříbily dva obchodní směry. Tím prvním směrem jsou značkové produkty nesoucí jméno Tokos. Jedná se o výrobky v oblasti zabezpečovacích mechanismů. Když jsme se stali skutečnými specialisty, vyrábíme nedobytné dveřní cylindrické vložky s unikátním patentovým systémem. V roce 2019 jsme vstoupili do segmentu mechatronických vložek a jsme největším výrobcem visacích zámků. Druhým obchodním směrem je zakázková výroba pro naše zákazníky. Disponujeme širokou nabídkou technologií a vynikáme v komplexnosti našich služeb. Máme slévárnu na tlakové výtěžky hliníku a zinku, lisovnu plechů, obrobnu, povrchové úpravy a montáže. Naše služby mohou začít u vývoje samotných dílů a končit u zabalených hotových produktů v mašličkách. Našimi zákazníky jsou automobilový průmysl, stavební průmysl, ale dodáváme mnohé komponenty i do ostatních odvětví. Velkým plusem Tokosu je vlastní nástrojárna, kde se právě nacházíme. My se staráme jak o opravy a výrobu náhradních dílů do provozovaných nástrojů a forem, ale především o výrobu nových forem, ostřihovadel, nástrojů, přípravků pro naši hlavní výrobu. Firma každý rok investuje nemalé peníze do rozvoje s cílem docílit zkrácení výrobních časů. V letošním roce jsme se zaměřili na naše obráběcí centra, kdy nejslabším článkem bylo centrum, které nahradilo centrum společnosti Trimen. Rozměrově se jedná o podobně velký stroj, ale s nesrovnatelnou tuhostí. A to byl náš cíl. Potřebovali jsme centrum, na kterém práci můžeme hrnout. Pořízením nového centra jsme mohli navrátit zpět práci, kterou jsme museli kooperovat. Stroj jsme vybavili magnety firmy Valmag Magnetics. Tím docílíme snížení mezi operačních a přípravných časů. Magnety jsme vybavili pevnými a pohyblivými nástavci, které slouží pro bezproblémové obrobení velkých desek. Pořízením nového centra jsme docílili zkrácení výrobních časů o 20 až 40%. Díky službě Teleservice jsou technici z firmy Trimil nám stále na blízku. Při drobných potíží nám pomůžou vzdáleným přístupem. Dalším z důvodu pořízením tohoto stroje je to, že se jedná o český výrobek. Máme zajištěný servis, který je k dispozici do 24 hodin od nahlášení problému. V příštím roce budeme přecházet na bezvýkresovou dokumentaci a také více tu svou výrobu. Z toho důvodu jsme volili zásobník na 50 nástrojů. S dodávkou tohoto obráběcího centra jsme velmi spokojení. Krátká doba výroby, rychlá instalace.